Prima uvádí Simpsonovi. Spojem stromy, co papá draky. Dovolená s Flendersem. Hledá se sekretářka. Musí být hezká a mít hebký zadeček. Chlapy nebereme. Táta přísahá, že to daňový přiznání podá už brzy. Vítro! Třetí den bez nehody. Běž už spát, malá Marč, krásné sny, nech si zdát, probudí tě nový den. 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 Hranolky! Ano, pane. Den. Nezapomněl si uspat, Maggie? Červenou karkulku ne, to číst nebudu. Chudáka vlka trestají za to, že má normální chutě. Povím ti příběh, co tě jistě uspí. Vyprávěla mi ho tvoje matka, Luen van Houtenová. Používá na pečení koláčů místo másla stužený tuk. Možná je to trochu zdravější, nejlíp to chutná, ale pak zas... Co to je? Tak jo, zlato. Mám pro tebe jiný příběh. O holčičce, co se ztratila v lese. Ale nebyla to holčička a nebylo to v lese. Tak, milé dítě. Stalo se to ještě, než ses narodila. A moje naděje na trucovnu se rozplynuly jak pára nad hrncem. Chudinská čtvrť. Kdybys byl bezdomovec, tak radši sedíš doma. Budište pochválení, že jste obětovali sobotní odpoledne a rozhodli se uklidit chudinskou čtvrť. Když mi Bůh sebral neděli, nereptal jsem, ale teď mi bere i sobotu. Jedna věc je rohat se v autobuse, ale dělat tohle před těmihle nešťastníky, z toho se mi kroutí knírek. Flendersi, co kdyby jsi vzal poučení z té svý Bible a mlčel? Kde se v ní píše, že mám mlčet? To bylo to první, co řekl hořící keř Mojžíšovi. Díky, že nás učíš písmo svatý. Díky. Poslyš, Karle, tohle pomáhání druhým u mě vyvolává pocity štěstí. Nádherný pocity. Lenny? No, už chápu, proč to dělají. Absolutně. Ty, Karle, nechceš si koupit všechny mý věci za 5 babek? Děkuji vám, že jste strávili den myšlením na někoho jiného, než na sebe samé. Sobota! Je sobota! A nyní odměna pro toho nejméně sobeckého z nás. Rodinná dovolená v Grand Canyonu získává ji Ned Flanders. To je mi překvapení. Chlap, co se nejvíc dřel, vyhrál. Ale ten dárkový certifikát je pro 2 rodiny. Referende, nechcete se k nám s Helen připojit?
Ovšem, že bychom se rádi připojili, ale všiml jsem si, že ty a Homer nejste poslední dobou zrovna nejlepší sousedé, takže Nede, jsem přesvědčen, že pán by chtěl, abys na ten výlet jel se Simpsonovými. Náš pán? Ano, náš pán. Nebe bylo by navýsost uspokojivé, kdyby se návštěvou propast mezi svádlivými sousedy jednou provždy uzavřela. No, pokud mohl své břímě přijmout Job. V Americe se to vyslovuje Job Flandersy. To si vyjasníme, až spolu budeme v jednom spacím pytli. Vítejte na palubě. Jeli bychom moc rádi, ale je to rozumný cestovat někam s druhou rodinou? Je to fajn, my jezdíme s Dlahovými pořád. Potkali jsme se jen jednou v Cincinnati. Večeřeli jsme spolu, srazili nám stoly. Byli jsme zavřeni v koji a nemohli jsme nikam utéct. Homie, měli bychom jet. Měli byste se s Medem skamarádit. To samý si říkala o mně a o Bartovi. Ne, to samé říkal soudce o tobě a o Bartovi. Soudci. Kdyby byli k něčemu, tak dělají advokáty. Ale jestli začne být Flanders otravnej, že to nepůjde snést, tak heslo útěku je chobotnice. Nemůže to být něco jiného. Nemám ráda zvířata z chapadly. Řekl jsem chobotnice, nebo nejedu? Tak jo. A tak jsme vzali 8letýho Barta a 6letou Lízu a po 10 hodinách cesty jsem konečně uzřel ten zázrak zázraků. Národní park Grand Canyon. Je to jak Disneyland pro štíhlé lidi. Věděl jsi, že Grand Canyon vytvořila eroze a že v 18. století se mu říkalo Velký kanion? Hele, stačí, jsme na prázdninách. Jeden mrňavej. Nadhazuj dál, hochu. Au, ten na mě šípnul. Au, jau. Přestaňte! Jsme tu, abychom se rekreovali. Kdybyste trochu otočili hlavy, asi byste byli příjemně překvapeni. Není čas. Homere. Páni, a to se říká, že už není kam házet odpadky. K nám přidej se a zpívej. Řekou se broď nahoru kráčej. K nám přidej se a zpívej, že Ježíš je náš pán. Pán. K nám přidej se a zpívej. Chobotnice. Dovolená s Flandersem? Jo, tak k tomu si musím otevřít lahváče. Tak kde jsem to skončil? Děkuju vám. Děkuji. To jsem tak hrozná matka, že můj syn ani neumí poděkovat servírce. No tak Barte, jak se říká? Chceš, abych lhal a byl vděčný za kuře se zeleninou, když jsem chtěl hambáče s hranolkama? Jen té paní poděkuj. Můj kluk nikdy neděkoval a čeká ho elektrický křeslo. A má to za sebou. Tatínku, kdy ten řev skončí? Aha, tu máte. Ne, to byly šponty do uší. Nikdy bych si nepomyslel, že bude něco, na co budu zírat díl, než na ten vrak, co jsme viděli cestou sem. Musíme si pospíšit, než jim dojdou muly. Tak to tady podávají k snídaní? Ani mesky? Ne. Návštěvníci musí mít návleky. Je divný. Jak se ti líbí půlky v úplňku, Homere? Nemysli si, že ti to nevoplatím.
Zatracenej kluk, to je trapas.